Pane plukovníku, co vás vůbec přivedlo k tomu, že jste šel do zahraničí, do zahraničního odboje? No, tak to je taková odpověď poměrně jednoduchá. My jsme před válkou, moje rodina žila v Ostravě, tehdy Moravská Ostrava tehdy, jo. A od roku, měli jsme třípokojový byt a od roku 33 moji rodiče dávali jeden pokoj k dispozici po utečence z Německa. Oni tam přecházeli hranice, jakož ta mapa tehdy vypadala trochu jinak, jakož u Ostravy byla německá i polská hranice vedle sebe. Do Polska, která byla, tehdy měla takovou fašistující vládu, že ano, tak tam Němci neutíkali, ale Československo pořád bylo tím demokratickým ostrovem uprostřed Evropy, tak tam do Československa přecházeli a my jsme tam jednu, dvě noci zůstali u nás, jo, a některé ty rodiny byly tak po dvou nebo po jednom člověku, který přišel. Mimo jiné, pokud si pamatuju, já jsem byl tehdy, že ano, 13letý chlapec, tak si pamatuju, že jednou bylo povzdížení takové v rodině, protože jeden z těch, který u nás přespali, byl Thomas Mann, jo, známý literát. Já jsem tedy samozřejmě nevěděl, kdo to je a nic, ale pamatuji si, že o tom se hovořilo u nás. A tam se stávalo, že jsme s některými těmi utečenci buď se bavili, že ano, hovořili, moje rodiče měli školy ještě za starou Rakouska. Otec byl inženýr chemie, matka byla matematička, studovala na Vídeňské univerzitě, takže ano, mluvili česky, německy, protože zejména můj otec, moje matka uměla tu češtinu míň. No a když u nás se chýlilo k tomu 38. roku, tak ta situace politická byla pořád víc napjatá, takže se počítalo s tím, že budem dřív nebo později muset odejít. Jo? Samozřejmě já jsem neuvedl, že pocházím z židovské rodiny, že ano, a tam žila tedy na území naší republiky od asi 16. století, pokud mám známo nějaké tedy na tom území, tedy tehdejšího Rakouska, Uherska, že ano, kdy přišli nějaký moji předkové. Takže se s tím počítalo a já jsem, protože samozřejmě jako z hlediska té mé, bych řekl, druhé národnosti, nebo národnosti, která byla uznávána i za té první republiky, tak jsme počítali, nebo jsem já počítal s tím, že odejdu do té Palestiny, kde jsem měl budovat nějaký židovský stát. Tak no, přišel březen a 14. března jsem dostal od otce ze Ostravy zprávu, že Ostravu Němci okupují. Je známo, že už okupovali 14., i když u nás se mluví pořád jenom o tom 15., ale ta část tam byla už okupována. Při té příležitosti taky, jak je známo, Poláci nám vzali taky kus toho území v Těšinská a tak dále při stejné období. 20. dubna abych byl chronologicky. 14. března jsem se to dozvěděl, na té škole byli sami chlapci, většinou byli mnohem starší než já, mi bylo tehdy 17 let, a tak jsem jim řekl, že jsem jim to samozřejmě oznámil. No, chvilku bylo pozdvížení, bavili jsme se o tom, co se to vlastně děje, jakož politicky a tak dále. Jinak
jelikož jsem o tom něco věděl právě z toho Německa, tak jsem to očekával, tak jsme odešli, potom taková parta, nevím, bylo nás možná 10, 12, 15 těch kluků a odešli jsme na náměstí v Kroměříži, kde se zhromadilo takových 200 nebo 300 lidí, zpívala se hymna, vykřikovali se proti německá hesla a podobně. A Němci, kteří, a to je zase málo, možná si to aspoň mladé lidi uvědomují tu historii, že nežili jenom v tom pohraničí, ale že byli roztoušeni po celé republice v městech. Tak i ty, co žili v blízkosti toho náměstí, tak oni měli samozřejmě ty informace přímo Německa, tak pouštěli z oken, jinak to nemohli v té době, ty řízko-německé vlajky, které měly ten hákový kříž. No jako my kluci, mladí, že ano, pokud jsme na to došáhli, jakože ono to bylo dlouhé 3 metry, lezli jsme si po zádech, tedy po ramenou a po římsách, a jsme to strhávali. Byl nějakou dobu normální, pokračoval normální život dál, že ano, i když jsme viděli, když ty Němci to okupovali, jak pojížděli u nás, letadla nad námi a Německa. A 20. dubna jsem byl, to bylo myslím sobota, neděle právě, jsem byl doma v Ostravě a ještě s kamarádem jsme si odjeli právě do Beskyd. Tam jsem se dozvěděl, že tam vedou hranice teď s Polskem, tehdy. No a uplynulo dalších asi měsíc a chodil jsem k známým, kde se poslouchal rozhlas, v té době ještě byly kompletně, kde byly rádia k dispozici a ještě nevyndali ty krátké vlny a podobně, takže se mohlo poslouchat i zahraničí, tam se poslouchal, začal Londýn, že ano, české vysílání z Londýnu, z BBC, jo. A já pamatuju si, že v ten den, když jsem tam byl, tak měl takovej rozhovor do vlasti Honza Masaryk právě, jo. A když jsem se vracel, my jsme měli internátní, to byla internátní škola, v 10 hodin se zavíjali brána a tak dále, jsme museli být zpátky a když jsem se vracel, tak asi tak ve vzdálenosti 200-300 metrů od té brány mě čekal jeden z mých kamarádů z té školy a říkal, hele, to se pozradilo, že jste strhávali, že jsme strhávali ty prapory a tak dále a oni to vyšetřují. Tak místo, abych šel zpět vůbec do školy, tak jsem odešel na nádraží a nějakým vlakem, který jel v 10:30 nebo 10:45, jsem odjel ještě do Ostravy. Po cestě jsem si uvědomil, že když mě budou hledat, když na to přijdou, že jsem byl mezi nimi, že ano, já byl mimořádně tedy vystavený, já tam byl jediný Žid, že ano, který v té škole vůbec byl, jo, takže a existoval už za druhé republiky určité náznaky toho antisemitismu a tak dále. Já pamatuju, my jsme tam měli jednoho učitele, který mě učil před vojenskou výchovu a ten si na mě zasedl. Strašně mě trápil přískoky a takové věci jako kluka. Já vím, já si pamatuju na to a tak jsem řekl, tak okamžitě po mně půjdou, tak jsem nešel domů. Jo, a šel jsem ke kamarádovi, kde jsem přespal a ráno jsem jeho cestu, které jsi bylo 12 let tehdy, poslal k rodičům, aby jim řekli, že chci přejít hranice. Já to měl v hlavě, že tam v tom těch Beskydech přejdu hranice. No a tak se stalo. Ta přišla zpátky, to děvče, a přineslo mi nějaký takový chlebník. Tam byl nějaký svetr, tam byl a já si nepamatuju, ale byl tam doznačná částka peněz asi 1500 korun, které mi dali na cestu. No a já jsem odjel šel na autobus, který odjížděl
z hlavního nádraží v Ostravě, hlavního náměstí v Ostravě, Masarykovo náměstí, to dneska existuje taky. A z tam odsud jsem odjel autobusem do Ostravice, to je výletní místo pod Beskydami, odkud se vycházelo taky na Lysou horu, já se ty výstupy tam znal, protože jsme tam často chodili, my jsme tam chodili na lyže a v létě na výlety. No a tam se mi podařilo méně více dramatickým způsobem přejít hranice. Tak to bylo rozhodnutí, odpověď na vaši otázku, proč jsem odešel za hranice. Když jsem odjížděl na to, se vracím, jo, z té Ostravy, tedy abych odešel přes hranice, tak matka stála na druhé straně na náměstí a my jsme si akorát mávali, tam jsem ji viděl naposled, jo, ona zahynula v koncentračním táboře v Minsku. Byla v transportu z Brna a dostala se do Minsku a tam zahynula. Ještě na ten přechod hranic vám řeknu, tak bylo to pod Bílým křížem, jmenoval se to Vysaláje tehdy. Byl to pod takový mírný svah, že ano. Jsem tam byl nějaká remíska, nějaké to křoví. Na té dole byl potůček a to ten udělal tu hranici mezi Polskem a protektorátem prakticky. Tam byla lávka přes ten potůček a tam hlídal nějaký, buď byl to německý pohraničník nebo náš, to já nevím, to mi nikdo neřekl, tak viděl jsem, že se tam hlídal. No a tak já jsem to tak oblížel, ano, oblížel jsem si jednu tu remísku, která byla, to byla ta vzdálenost od té cesty nebo od toho místa, kde mi to ukazovali, tak to byla možná takových 300-400 metrů, tak polovičku toho místa byla asi ta remíska, tak jsem si řekl, já to zkusím se tam schovat a nějak potom uvidím, jak to dopadne, přes ten potuček se dostanu do toho Polska. A tam jsem čekal možná hodinu a půl. Zima mi byla ukrutná, to si pamatuji, ale no a tak já jsem říkal, tak jsem byl takových 300 metrů od toho mužského, té lávky, která tam přecházela, tak jsem vyrazil jako zajíc z toho, no a přišel jsem k tomu potůčku, ten byl dost rozvodněný, chtěl jsem ho přeskočit, samozřejmě, že jsem spadl do něj, no ale na druhé straně už bylo Polska, akorát slyšel jsem, jak halt, zařval, ale už jsem byl někde nahoře a tam byly stromy, takže jsem byl pryč. Tak jsem přešel ty hranice, to byl můj přechod. Tam byla nějaká lokálka, oni to brali, ty koruny tehdy, jsem si za ty koruny koupil lístek do Krakova. No a odjel jsem tím vlakem do Krakova, no a tam jsem už na nádraží viděl nějakou informaci o emigrantském centru, které existovalo, které vedli Angličané tehdy. Jo, a tam jsem se dostal, to mám ještě tady ten podklad, takovou legitimačku, jsem se přihlásil, jako dali mi legitimaci, že jsem zkrátka emigrant a na druhé straně, já vám to můžu potom ukázat, někde to mám, na druhé straně mám potom odvod, který podepsal Svoboda, jo, když odvod do armády, no. To centrum bylo pro Židy nebo pro Čechoslováky? Pro všechny, emigranty pro všechny. Jo. To bylo z Československa? Československa, ano. Takže to byly emigranty pro všechno. Kdo by dostal zatím, že ano, jaká organizace, nevím. Vím jenom, že ten vedoucí toho centra se jmenuje Field. Jo. Field jako pole, jo, Field. Jinak se tam potulovalo pár lidí, tam jsem se dozvěděl, že se
organizuje Československá armáda na Krakově. Hned, když jsem přijel, to bylo tak začátkem, já nevím, června nebo koncem června, jsem se přihlásil, poslali mi k nějakému lékaři, ten se jmenoval Taraba, dokonce vím do dneška, no a ten konstatoval, že nejsem schopný vojenské služby. Proč, nevím, něco zamumlal, tak jsem se z toho zamumlání zvolil, že mám ploché nohy nebo něco, nikdy jsem o tom nevěděl. A skutečnost byla ta, já jsem se dozvěděl později, že ano, od té doby, že oni jednoduše tehdy do armády Židy nechtěli brát. Jo. S takovým mladým klukům jako mě, kromě některým, kteří měli známosti nebo známy, tak je nevzali, a takovým, jako jsem byl já, kteří nesloužili předtím v armádě, to se stalo, se stál celé řadě. Jo? Ale evidovali mě, byl jsem v evidenci a mi řekli, no tak to ještě nevadí, já jsem zase šel, tam byl nějaký poučík, nebo jaká, oni si mezi mě byli všichni v civilu, takže já tehdy nevěděl nic o armádě, a ten řekl, to ještě nevadí nic, jo, když tě budeme potřebovat, nech tady nějakou adresu a podobně. No a můj otec se dostal do zahraničí taky, ještě dokonce přede mnou, to já jsem věděl sice, že odešel, ale nic jsem nevěděl konkrétně. Přišel ten srpen, ta situace v tom Polsku se příliš pořád přiostřovalo, no a najednou mě volali, nebo volali, že přece jenom se znovu půjdou k odvodu všichni, že ano, abych tam přijel. Tehdy byla odvodní z komise, ve které si Svoboda sám byl předseda té komise a seděl za stolem s dvěma nebo třemi dalšími důstojníky. No a zkoušeli nás, hymnu jsme museli zpívat a já nevím, co takové věci tam byly. Byl jsem odvedený, začali jsme cvičit. Každý jako ucho, že ano, který ještě na vojně nebyl, tak pořadové cviky, pochody a obraty a jak se to dělá na vojně. No, potom nám dali klačky a cvičili jsme jako na rámě zbraní, k poctě zbraní a tak dále, co se dělá s tím klačkem. No a bylo to už koncem srpna, tak nás do Krakova odvezli na sever Polska do Liešna, se to jmenovalo, to byl taky takový vojenský tábor uprostřed lesa, na takové mítině, vedla nějaká cesta ven, ne, tedy přes ten tábor uprostřed, no a tam jsme pokračovali stejným způsobem. Dozvěděli jsme se 2. nebo dokonce až 3. září, jakož tam bychom byli oddělení od toho, že od lidí, že Němci napadli Polsko. No a zřejmě to vedení mělo informaci, že ano, Svoboda a vedení té skupiny, nás tam mohlo být takových 700-800 lidí. No a 10. nebo 11. 12. už to bylo možná to září, jsme se připravovala evakuace z tam odsud, vlak a podobně. No tak my jsme odjížděli přes to Polsko na ten východ tím vlakem někam na tu Volín nebo tam Polskou do Rovno a podobně. To už bylo rozbombardovány, kousek před tím Rovnem jsme se nějak zastavili a dál jsme šli pěšky. Dostali jsme se tam někam Husiatin, myslím se to jmenovalo, Husiatin.
ta obec, a to byly pochody několika denní nebo několika noční, už si nepamatuju, jak dlouho jsme tam šli, možná ve vzpomínkách Svobody to někde bude, ta celá jednotka, a měli jsme tedy nálety na vás, pamatuju si taky, že kluci, tehdy nám Poláci těsně před tím odchodem z těch Bonovic dali nějaké zbraně, jakož tehdy už uznali ten náš legion, že tam existuje, ten polský legion, do té doby nebyl, asi to bylo pár dní před tím, než byli napadeni. Takže tam dostali pak revolverů, důstojníci a nějaké ty kulometry lehké a těžší, ale to mělo všechno staří mazáci, samozřejmě my jsme se ke zbraní nedostali. A ty kulomety si Poláci potom i s obsluhou vyžádali k ochraně Tarnopolu. Jo? No, tam jsme měli prvního padlého, jo, tam to je známý z historii, to si jestli můžete vybrat, to byl nějaký Četasa Spiante, byl velitelem toho kulometu a měl ty štuky, nalétali na ně a on až do poslední chvíli střílel a oni samozřejmě utočili na tu skupinu. Jeho střepina nějaká té bomby zabila. Když jsme byli v tom táboře v Lešné, tak já jsem se dostal taky, se vytvořili, byli jsme jmenováni do stráže, ano, samozřejmě nebo učení, samozřejmě v Skladském, žádné zbraně jsme neměli. A existovala tam dokonce vězení. Já jsem měl potom další stojku nebo stráž, jak se říká, před těmi dveřmi do té budovy, do toho vězení takzvaného, jo, do té místnosti. A najednou slouček lidí po té hlavní cestě a uprostřed mezi nimi v takové extrovní uniformě generál. No a potom později jsem se dozvěděl generál, že to byl generál Prchala, a kolem něj byli starší lidi, kteří byli legionáři, jo, zřejmě. Podom někteří z nich zůstali v té jednoce, někteří zmizeli, já nevím kde a jak, ale byli předváleční legionáři a on zůstali tak stát kousek od nás a oni se ho kolem něj, bratře generále, bratře, to a mluvili, tak kdy to skončí, nebo když se dostaneme domů, tak pan generál hlasně prohlásil, připravte si dárky, na Vánoce jsme doma. Jo? Tak to si pamatuju jako dneška, jakož to je taková známá věc, jako, že jsem se divil, jak to ví tehdy. No a oni se bali tak, no a co bude doma a tak dále, se ho ptali a on na to odpověděl, bratři, tentokrát to nebudou trafiky, ale fabriky. No, tak to potom kolovalo v té jednotce, že ano, někdo to bral jako opravdově, někdo to bral jako nadsázku. My jsme se dostali s tou Husatinou potom na pochod, to vím už potom jenom z literatury, nebo něco jsem taky slyšel na místě. Tehdy po těch náletech se objevili nakonec osobní, to jsem viděl, osobní auta, asi 6-7 škodovek, hadimrsky, nebo jak se tomu jmenovalo, ty měli ze zastoupení ve Varšavě, jo, a zřejmě přijeli, a s nimi právě Prchala přijel tam odsud a tam a ten úkol, který on dal té jednotce, bylo odejít do Rumunska. No my jsme stáli, že ano, ovšem zřejmě Svoboda měl informace, že ti Sověti už postupují a zabírají tu část Polska. Ano, a Němci už byli poměrně zase z druhé strany blízko a on
argumentoval zřejmě tehdy, že bychom se mohli dostat mezi ty dvě fronty a kdo ví, jak to by to dopadlo, a on odmítl nás vést na to Rumunsko, ale vedl nás, a tam těch brašků bylo víc, že ano, byli to ruský legionáři, tak spíš to slovanství ještě existovalo předválečně, takže nás vedli tam. No tak byly zase nějaké pochody, já už nevím, taky dost dlouho jsme chodili a několik dní, myslím, to bylo. A dostali jsme se do nějakého dalšího místa, kde jsme měli přenocovat nebo zůstat, ale tam už bylo vidět nebo slyšet palba, Střecka a podobně. A tak já si pamatuju jenom z toho místa, kde já jsem tam někde ležel venku, jsem viděl, jak asi dva na koních jeli ráno, dva páni a jeden držel bílý prapor a jeli směrem k té palbě, kde jsme to na tom obzoru viděli. No a tak prakticky ta jednotka se dostala do zajetí, nebo lépe řečeno do internace, jakož to byl rozdíl. Ta internace byla taková, že jsme zůstali v tom evropském Rusku, sice v různých táborech, některé horší, některé lepší, zatímco třeba zajetí byli polští, Poláci byli v zajetí a dostali se do zajetí a ty odvezli až na Sibiř. Jo? Tak to bylo, tak jsme se tam dostali. Naše první, hned jak nás přebíjali, tak jsme jednotlivě vojáci nás mám odebrali, pokud jsme měli námkové hodinky, baterku, to všechno, co jsem měl. Já byl mladý chlapec, že ano, já jsem neuměl schovávat, ani jsem si na to nespomněl, že bych to měl, nikdo mě to nenaučil. Jak ty střeli, tak to musíš dát, no tak jsem to dal, že ano, jak tu baterku, tak ty hodinky. Peníze už jsem žádný, neměl ani halíř, si pamatuji. Takže taky peníze chtěli, že ano, že někdo měl něco, a tak málo kdo měl něco zlatýho, a když, tak si to asi ty kluci schovali, já nevím. No a tak jsme tam odešli, nás už vzali a potom jsme zase částečně pochodem, částečně nějakým autem odešli na hranice ze sovětským dřívější původní hranice Polsko, hranice dobře se jmenuje Hluboček Vělky. A tam je zajímavý střípek ten, že jsme tam ty Poláci ještě byli na té straně, tam je řeka Bug, na Bugu to bylo, no a než jsme se dostali na druhou stranu, tak jsme tam nějaké hodiny byli ještě s Poláky. Ano, a Poláci, ty obyvatele nám říkali, že když jsme se s nimi bavili, že na druhé straně v té době Mnichova bylo plno vojska, tanky a plno tam stáli, že ano, a byla připraveni, že jdou Československu na pomoc, jo? Tak to se vypravovalo tehdy. To nám říkali Poláci.